Bez Boha a krále českého nebude boje žádného. A neb vidíme se formovat českou armádu, která je odhodlaná zastavit výpad zvenčí. A neb vítám vás u dalšího středověkého dobrodružství z Medieval Kingdoms 1212 AD. A jak už jsem řekl, vidíte armádu Čechů, kteří jsou připraveni porazit svého nepřítele. Ale dnes to nejsem já, kdo velí armádom Českého království. Je to replay, který mi poslal pan Dead Phoenix. A on bude čelit statečným, možná i lstivým a houževnatým Germánům ze svaté říše římské. Můžeme se vytadat, když přejdu normálně bitvě. Jak říkám, tento replay je mi poslán tady panem Dead Phoenixem, kterýmu děkuju za tento replay, který, jak už jsem řekl, hraje za království české. Proti němu nastoupí turecká Medieval Kingdoms Total War legenda Burak BB, hrající za svatou říši římskou. K jednotlivým představením armádám. Češi to mají čtyřikrát vepředu, jejich první řady tvoří paví skrz bomeni Husites, jejich druhou řadu tvoří 1, 2, 3, 4, 5 Macevenů, už sformovaný do Shield Vault, přes tohle pěro to bude hodně těžké se prokousat zepředu. Zadní linie doplňují paví Spearmeni Husites z 15. století, Psohlavci dvakrát, Královská garda z vysoké období, což znamená Jan Lucemburský, kde jsem se dokonce i vybral citát, který na začátku tady dokonce i řekl Jan Lucemburský. Další paví spírmeni, na křídlech tu máme husické halapartníky, rožumerskou výzdu, neboli tak jak říkám český rytíři pozdní období, a psohlavci. No, a levé křídlo opakem na pravého, takže vidět, že Phoenix hodně spoléhá na pomoc svých husických bratrů. Oproti tomu Burak BB, takzvaně svatá říše římská, to bude hromada ocele, neboli železa, paví skrz bomen, čtyřikrát předních liní, druhý linie, to mám seržanty z pozdního období čtyřikrát, spír seržanty z vysokého období dvakrát, potom dvakrát paví spírmeny, knechty dvakrát, Imperial Ritter z pozdní období a Dismounted Imperial Ritter High, levé křídlo je opakem toho pravého a generál z raného období, takže taková zajímavě namixovaná armáda ze strany tady právě Buraka, kterou často nevidíme, a jsem zajímavý, jak se to tady vymrví. Phoenix momentálně převažuje svého oponenta o necelý 200. Což není moc, ale také není málo. Burak je vidět, Burak má takovou křídlo, která je hodně, teda formaci, která je hodně založená na silných křídlech, nebo spíš na to, že na ní bude útočeno, ale řekněme, že ta česká formace taky vypadá hodně defenzivně. Takže to vypadá, že tady budeme sledovat souboj husických kušníků proti těm normálním kušníkům. Samozřejmě tady máme i ty paví spearmeny, který bych se osobně vyvaroval, jsou drahý a tolik toho neudělají, ale samozřejmě je to volba každého hráče zvlášť. Tak dokonce někdo mi i psal, že dělám málo takhle těch záběrů zblízka, takže si jich můžeme ukázat mnohem víc z pohledu prostého vojáka. Nicméně Dead Phoenix přijímá iniciativu a řekněme, že má tak trošku svého oponenta, nebo spíš Buráka má ho obklíčeného. Čeští kuštinci začínají střelecký souboj, což je dobrý, protože když si všimnete, že kuštinci svaté říše římské jsou hned před seržantama, takže ty šipky můžou prolítávat, ale Burak formuje, šikuje svoji pěchotu a jde do toho. Je vidět, že on se prostě nebojí. Je pravda, že Burak má lehkou výhodu,
co se týče bojové pěchoty na své straně. Ale to vůbec nic neznamená. S dovolením se napiju, takže zatím to dám pohled na košníky. Košníci nám teda pravda toho moc nepředvedli. Burak push se svým levým křídlem pushuje docela dost. Těžký dokonce aj, ano, koukám, že i tady bylo první pokus o vypuštění psů, ale ty už se stály. Paví z husický krozbomně tady zůstávají a řekněme z nebezpečné blízkosti tady pouští salvy a rozsévají jako zkázu do řad Němců, které tady formují, se šikují tady do želv, aby neměli takové ztráty. A už to máme psi znova. Psi byly vypuštěny. A vypadá to, že mířejí přímo na kušníky. A si byť tady z času se to nepovedlo, ale pár těch psů se tam dostalo. Burak očivně je tady vidět, že cílí přímo na druhé křídlo. Ano, pozor. Pozor, tohleto, Phoenix mi to i sám říkal. Dřív, rok zpátky, to fungovalo. Rok zpátky to dřív fungovalo, že když jste vypustili psy proti pajkům, že oni se zastavili, ale pak buď to podlezli, anebo ty pajky obklíčili. Dneska už to nefunguje. Uvidíme jak v příštím updateu, ale momentálně to nefunguje, takže se koukneme na smrt psů. Doufám, že mě tady za tohle nezabanujou na YouTube. Víte, oni i ty sále někteří se jako dostanou pod ty pajky. Tak jak jsem říkal, posílat ty psy proti těm pajkům asi není nejlepší věc, co byste chtěli dělat. Nicméně Borek tady docela chytře dorovnává vlastně tu linii. Protože tady má asi svým aspirem docela obnažený bok. Čehož Phoenix velice pěkně využívá, ale koukám, že se on tady střelí na paví skrz bomeny. Skrozbomení svojí palbou zahání husický kušníky zpátky, což posiluje sebevědomí svatý Říže Římský a pušuje a dorovnává celou svoji bojovou linii dopředu. Takže tak, tady bych se na moje Bait Phoenixe vůbec se nebál jít a vypušovat ty kuše ještě před. Ať máš prostě ať máš, i když takhle i ty kuše udělají docela svoji práci, tak ať máš volné, no, prostě čistý pohled s těma kušema, jsem chtěl říct. Uvidíme. Koukám, že tady Phoenix odtahuje svoje levé křídlo ještě víc. Třeba se bude chtít zvlákat Buraka někam do nějaké pasti. Burak pušuje z jeho pohledu levé, Phoenixovo pravé, na což Phoenix, řekněme, reaguje přeskupením. Seržanti probojová pěchota, řekněme svaté Říše Římské, už se pomalu přibližuje k té české. Ale ještě k sobě stále mají takových dobrých 15 metrů. Na druhé straně momentálně se nic moc neděje, krom neustálých střel vlastně kušičnických výstřelů, které jsou doprovázeny jak z jedné, tak na druhé straně. Ale zatím je to čistě o manévrování. A máme tu vypustěný psy. Kteří běží, těžko říct kam. Nikam běží. Že by na jízdu? Na pikemeny? Pikemeny znova? Ne, psi už jsou odvoláni, psi jsou odvoláni a vrací se zpátky, tady krásný výstřel paví skrz Bonemana do husitů, do polarmů. Máme tu push na druhé straně, kde samozřejmě Phoenix se logicky stahuje, protože ten souboj nemůže vyhrát, protože pajky mají mnohem větší range nežli
halapartníky, ale máme tu další vyposlední psů, ale už se stahování, už se stáhnu. Tady zatím máme opatrnou hru, to já mám strašně rád. Jestli, že nikdy nevíš, jak to dopadne, ale tady Phoenix by měl stáhnout ty psy, protože takhle přichází o celou jednotku psů úplně zbytečně. Ale dost možný, že se to nevšim. Ono jak se snažíte manévrovat po celý té straně, tak se častokrát tyhle tý věci nevšimnete. A to je docela kritická chyba. Říkám, jak jsem řekl, ty těžší kušnici by se mohli klidně ještě přesně blíž. Bojová pěchota svatých římský už téměř dosáhla úrovně té české. A za chvilku uvidíme první střet ocelových zbraní. Zatím to je jenom takové oťukávání kušema. A vidět, že Brak vlastně správně volí a zaměřuje tyhle ty psy. To je velice správně ze strany Buráka. A máme tu vypuštěné psy, ano, máme tu další vypuštěné psy na bok pajku, který nejsou sformovaný, to je dobrý tah. Ty pajky totiž mají strašně slabou obranu, buď co se týče proti těm psům. Takže to je určitě dobrý tah. Navíc tady po vyskrzbovní budou moc útočit. Ale první psy opouští bojiště s třema kilama. To je velká chyba, že si toho Phoenix nevšim. A pozor, tady máme první kavalérní manévr od strany svaté říše římské, která někam běží, ale já jsem to chtěl jako... Počkej. Která někam běží a... A buchne přímo do těch kušníků? Ano, přímo do těch kušníků buchla. To jsou momentálně v nesnázích a česká jízda běží, psy jsou jim v patách a český generál je povolán do boje splnit svoji povinnost a zastavit tady české rytíře a Burak momentálně tady krásným útokem dozad vlastně rozbije tuhletu řadu sežikovaných českých válečníků s meči, no spíš s palcátami. Byl velice krásný útok. Zase na to minimálních vojáků. Dobře, ale momentálně ten souboj vlastně probíhá dál, kde je v tom zaseknutý generál Phoenixe. Dál tu máme teda souboj pikenýr proti halapartníkům. Jednoznačně pikenýři budou favorizováni díky delšímu kopí. Paví spermíně zatím tady stále drží. Halapartníci středa, kužníci střeli na pěchotu. A tady pozor, ten český generál je v nebezpečí. Už je stahován zpátky, ale je pronásledován jízdou německou, která ale ovšem bude zastavena tou českou pěchotou. Máme tu první střet těžké německé pěchoty s husickýma spearmenama, kde budou mít husický spearmeni promalou šanci přežít útor tak dobře vytrénované pěchoty, mezi kterou se řadí tyhle sesely němečtí rytíři. Díky své proraznosti dokážou těm kopinníkům velice rychle nakopat zadnici. Ale pozor, Imperial Ritter opouští bojiště. Máme tu souboj českých rytířů proti německým rytířům, ale díky tomu, že Imperial Ritter utočili v klínové formaci, tak budou mít výhodu. A dovolím si tvrdit, že tady to bylo od Phoenixe veliká chyba, protože tady nemá jakoukoliv podporu kavaléry nebo kavaléry pomocné pěchoty, kterou by potřeboval, za což to Burák má. Byť tady už přichází psi, krásný psi dozad těch německých rytířů, ale to už tolik neudělá. Vám, že knechti, když se zpomalím, tak knechti tady dostávají docela silně zabrat od těch halapartníků, to je pěkné. Tady nějaké minimální potyčky. Řekněme, že na středu už se nám to rozhořelo naplno, ten souboj, kdy čeští macemeni, kteří jsou sešikovaný, útočí do, jsou pod útokem sešikovaných německých seržantů, takže ten souboj bude lehce, řekněme, ve prospěch Němců, protože ty přece jenom ty jednotky mají lepší. Ale řekněme, že
Německá pěchota tady těžká už si začíná vydobíjet své jméno a začíná tady prostě povražívat ty husické kopiníky, ale dostává se přímo před hlavně kuší, prostě před kuše, který přece jenom nějaký ten damage jim udělají. Díky tomu, že tady už není žádná kavalerie, tak tady Phoenix má vonou plné pole působnosti se svýma českýma rytířema a je vidět, že tady se mu takhle navzna pod lidi z boku těch parků, že se mu tady daří a i když se ta salva od všech třech kušníků bude bolet, tak přece jenom ten útok bude docela brutální a minimálně jedny ty kušníky by mohl zahnat. Na druhém křídle dovolím si tvrdit zbytečně agresivní útok od českých rytířů do těch německých, kde tady ty české rytíře čeká jistá smrt. Byť se tady českým halapartníkům podařilo zahnat pikemeny, ale podle mě to bylo až příliš zbytečné, protože tyhle ty psohlavci proti tyhle ty pěchotě těžký nebudou mít sebe menší naději. Česká jízda se tady probíhá, dokonce odchytává nepřipraveného generála, možná připraveného, ale krásným útokem už ho sklepla o několik mužů, pobyla z jeho gardy a nevypadá to pro ně tak dobře. Toto křídlo byť se může zdát všelijaký, tak ještě stále nerozhodný, možná bych se přiklonil lehce na stranu svaté říše římské, ale pokud tady umře generál, tak by to mohlo být velice jiné, uvidíme. Český střed tady se drží houževnatě a ze všech sil, ale tahle ta německá jízda, která vlastně vpadne, nebo se chystá vpadnout do za těmhle těm českým oddílům, tak by mohla docela dost jednoduše zvrátit poměr sil na tomto křídle a to se taky děje. Na druhém křídle německý generál ustupuje, nebo král, císař, ale česká jízda taky, ale už se oba sformovali. Tak uvidíme, jestli bude souboj, ale koukám, že Češi ignorují císaře svaté říše římské. A ne, už se otáčí. Už se otáčí a vrací se útokem tam a zpět. A tady ho máme, to je on. To je on, to je císař svaté říše římské a momentálně ustupuje. Takže aspoň nějaká morální výhoda pro český tým, nebo spíš pro Dead Phoenixe, ale jehož generál už, ano, je na bojišti. Ale momentálně tahle ta jízda, která je volná, bude rozhodujícím faktorem v této bitvě. I když se Phoenixovi tady krásným způsobem daří pušovat na tom svém levém křídle, tak proti této převaze už nebude mít moc šancí a Burak momentálně už má 300 převahu a už to s Čechama nevypadá tak dobře. Byť tady muzický halapartníci odvádějí tvrdý boj a ukazují tady houževnatou obranu, ale nebude to dost. Tady dokonce psoval si se 133 kilama, to je velice pěkný výsledek. Ale více mě v tuto chvíli už je česká armáda v rozkladu. A ten, kdo neutíká, je zabíjen, zajímán, anebo ubírá v následku těžkých zranění v bitvě. Stále to vidíme několik Čechů, kteří stále ještě statečně bojují. Jako povím, přece jenom Phoenixovi se tady přímo málem podařilo zahnat oba dvě kuše. Ale jak říkám, tyhle ty Imperial Ritter, říkám, že kdyby tady Phoenix zbytečně nepušoval tou jízdou, tak ta bitva mohla klidně dopadnout úplně jinak. Protože tady nakonec na tom křídle, kde se uvolnila ta jízda, tak na Phoenixovém pravém křídle to právě vypadá, že přece jenom se mu tam podaří vykřesat to vítězství, ale na středu a jeho levém křídle tam vypadá moc dobře. Tady tahle ta jízda tady běhá tam a zpět a vybírá si až příliš krutou daň za svoje bytí v této bitvě. A byť čeští mejsmeni tady, řekněme, víc než hrdině stojí,
za obranu svojí vlasti. Ale nakonec se budou muset stejně podvolit nad přesilou svaté říše římské. A Brak nakonec všechno stahuje na střed a své pravé křídlo, Phoenixova levé. Ale Phoenixovi se nakonec daří zahnat na ústup, nebo téměř už tady zdrží poslední pavý spirmeni, se mu vlastně daří zahnat na ústup Burakovo levé křídlo. Takže aspoň malý úspěch pro České království. Ale nevíme, jestli se mu to vůbec podaří. Poslední vzdor ze strany českého krále Jana Lucemburského. Si ho naklikneme. Tohle je on. Tak dobře. Tenhle ten s tím pláště, ten s tím pláštěm. Kam si běží? A už opouští bojiště. Si můžeme dát poslední tady záběr na a koukám, že ještě krásně zautočí do zad. Ale už ani ten samotný útok neudělá tolik. A já jsem stopnul horou, dobře. Ups, mluvám se. Je tady poslední vzdor českých mysmenů, který bojují zády k sobě. Uvidíme, jestli to vůbec nějaký z těchto hrdiných Čechů přežije. Tady můžete vidět německé erby s dvouhlavým psem lvem a ne dvouhlavým a dvou ocasím, tak nic. Ale přece jenom koukám, že i ty paví spěrmení ustály ten nátlak, takže bohužel Phoenixovi se nepodařilo vyhřesat vítězství, ale musím uznat, že jsem si to bytu náramně užil. Byla krásně taktická, krásně předvedený manévry. Bomba. Takže děkuju obou hráčům a ještě nějaký do Burak hodně solidní práce s Shock Infantry. Phoenix dobrá práce s kušema, jízda tady pěkný, i hlapartnic teda, paví spěrmeni pěkný. A i psi 173 kg pěkný. Takže zase u nějakého jiného středověkého dobrodružství. Ahoj.